Zdravím vás všechny dámy a pány, mé jméno je Dojustix a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si společně zahrajeme hru League of Legends a jo. Tak, máme Frostblood. To je strašně dobrý hrát s Jinem, Jin Shen na botu, já jsem si myslel, že nejprve, že to bude docela špatný. Pojďme draka. Fajn. To jste neviděli. Dobrý, mám. To jste neviděli, tak jsem to myslel, prosím. Wurf. Proto jsme si hezky skočili. Fajn, máme dalšího draka. Další bude zase call out. Tady to zrotujeme, přerotujeme a pušneme tady tu mít, tady tu. Super, Vladim Rip. Jdeš pryč. Aha, tady není tureta. To proč to nešli? Běž do ní, běž tam, běž do ní. Ne. To by neměli zničit. Aha, běžím. Můj kill. Hello. No. No. Že ne. Ano, proč nikdo nemůže jít nikdy do něj, prostě. To nechápu. Jo, dostanu shield. Aha, já to nedočnu. Super. Já nemám. Ne. Ne. Dobrý. No. Vidíš, pojďme. Zabij. No. Press on. To skoro. No, super. Já jsem mrtvej. Hej. Report Jin. Já mám, můžeš mi říkat, kde jsi sakra celou dobu byl? Jasně, a Vladimír jde i na V5, tyjo. Ne, já ho tam nebudu zachraňovat, víš ty co, ne. Super, a je mrtvý. Cože? Vyhráli jsme fight. Jo. Ona to trefila. Tyjo, to je damage. Mori, já si půjdu na boss. No, dobrý. Dobrý, Lee si mě odkopnul. Nice. To je tento planer je fakt dobrý. WTF. Aha, GG. Victory.
No jo, no, Better Support Wins. To byla dobrá hra. Jo, já jsem si pořád neupravil můj takzvaný šopík. Si ho musím upravit brzo, ty. Nice. To nějak mi nefunguje, protože co jsem to napsal. Vemu si Ečko. Musím počkat tady na našeho Trishe. Kde mám Mišaka? To nějak se mi to seká, tyjo. Nějaká dramatická hudba do pozadí, prosím. On fakt startuje na blůčku. Hamburger? Jo. Fajn. Internet se tak trošku uklidnil, což je super. Nedávej mi to prosím tě k tomu routeru, dej to trošičku dál od něho. Tak jdeme. Děkuju. A fuj. Já jdu na bot. Budu je tam pomlátit kopím po hlavě. Já mám damage. Ten heal! Dobrý, heal a flash. Pohodě. Heal, flash. Dali aj exhaust? Teďka nevím, jestli dali exhaust. Co? Neuknul to. Nice. Dneska zničená Varda. Do toho se mi dodaj, se mi tady nechce, jakože úplně. Tak si tady vemu kragy. Jo, to si smajtnu pro jistotu. Šup. Dobrá práce. Good job. Tak, běžím. Běžíme to divenout, co vy na to? Kolik to? 50, 80 mana potřebuju. Ne. Ne. Honem to backuj. A doufej, že tady není Šako. Good job botlane, good job, jo, dobrá práce. Tak já si tady vemu Oracle. Jo, mám vysněnou botlinku, ještě mít vysněný topa mít a bude to perfektní. Show me. Ty on se fa... Oh! To je dream team, to je dream hra, tyjo, normálně. Přátelé, to je krása. Pojď hukni to. Oh. No, on to nehuknul, škoda. Tak, tady si to smajtnu. Šup. A půjdeme pro Scuttlera. Vlky teďka nemusíme moc. Tak, Scuttler tady je, hop. Třetí, Včko. A jdeme. Šup. Tak. Můžeme hodit Gengos na mid. Tady máme zajištěný kill. Dobrá práce, příteli. Tak. A můžeme jít draka. Tyl. To se mi trošku nepovedlo. Tam je Šašek. Tyjo, mám další asist, jo. Jako, budeme jako poslední hru, kde jsme měli, tyjo, 13 nebo 15 asistů, ani jeden kill, tyjo. Toto nemůže mít Čako. To smajtnu. Tyjo, já to zase nesmajtl o jeden život. Ne, to je zbytečný tam chodit.
Tak, tady to napustí do... Uje, to zkušňu. Herald Taneček. GG, přátelé. Já to budou další dvě hry v jednom videu, kvůli co. Tak jo, dámy a páni, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, bylo bych velice moc rád, kdybyste si zanechali like, subscribe se zvonečkem a komentář. A v dalšího videa zase.